Čeští hokejisté se ve svém druhém utkání na memoriálu Ivana Hlinky utkali s výběrem Švédska. Hned od začátku si naši vytvořili několik šancí a také ukázali, že umí bránit svého golmana. První branku zápasu střelil po samostatném úniku český hráč Karel Plášek a poslal náš tým do vedení. Švédům na vyrovnání stačily necelé 2 minuty. Tvrdou střelu od modré Rasmuse Sandina stačil Daniel Dvořák ještě vyrazit před sebe. Na dorážku Samuela Fagema už ale nestačil a Švédové srovnali na 1-1. Už v 18. minutě otočil skóre backendovou střelou Jakob Olofsen 2-1. Druhá třetina začala pro český tým lépe. V čase 22:42 vyrovnal po krásné akci spoza brány Jan Jeník na 2-2. Pro české mladíky následovala ledová sprcha v podobě 4 gólů, kdy se postupně trefili Markus Westfelta, Jonathan Berggren, Filip Hollander a Samuel Fagemo. Na začátku třetí třetiny ještě snížil Karel Plášek na 3-6, ale po 5 minutách završili Švédové pravidlem nedáš, dostaneš gólem Davida Gustafsona na 3-7.